Představte si, že 15 let makáte, investujete a pak zjistíte, že jste pořád na nule. Ne protože jste neinvestovali, ale protože jste investovali špatně. Většina lidí si myslí, že největší problém investování je pokles, že to spadne a pak se to vrátí. Jenže realita je jiná. Existují poklesy, ze kterých se vrátíte rychle. A pak existují poklesy, které vám vezmou 10 nebo 15 let života. A přesně ty jsou pro vás jako podnikatele nebo výkonné zaměstnance největší problém. Protože vy nemáte čas čekat 15 let, než se něco možná vrátí. Ahoj, mé jméno je Oldřich Černocký, jsem honorovaný finanční poradce a dnes se podíváme na to, jak vám propad na finančních trzích může kompletně rozhodit finanční plán a zařídit, že nedosáhnete svých cílů a nevratně přijdete o peníze. Podívejme se na příklad vývoje trhu v roce 2002. Technologické akcie spadly o 80%. Návrat 15 let. 15 let trvalo, než se Nasdaq vrátil na původní hodnoty a některé firmy zmizely úplně. To samé ropa, zlato, nemovitosti, krypto. Vždy stejný scénář. Nejdřív o tom nikdo neví, pak to roste a vydělává a pak se o tom začne mluvit všude. Média, kamarádi, sociální sítě. A v tu chvíli přichází většina lidí. Kupují draze a nesou největší riziko. Proč se tohle děje? Protože lidé z většiny investují do příliš úzkých aktiv. Jedna akcie, jeden sektor, jedna super příležitost. Super příležitost. A tím přijímají následující riziko. Jedna firma může jít na nulu. Jeden sektor může stagnovat 10 let. Jeden trend může zmizet. A když tam máte většinu peněz, neřešíte pokles, řešíte problém. Ten problém v praxi vypadá tak, že téměř nikdo nedokáže na většině nebo dokonce celém svém majetku vysedět 15letou ztrátu 80%. To je na 5 milionovém portfoliu ztráta 4 miliony. Lidé v praxi prodávají při 10% poklesu. Ztráta přes 50% majetku ale mimo jiné velmi negativně ovlivní celý váš život. Negativní emoce, které zažíváte, mají vliv na vaši práci, okolí, vztahy i volný čas. Pokud máte firmu nebo náročné zaměstnání, máte 1, 2 miliony, 5 bokem a chcete, aby tyto peníze pracovaly pro vás, ale nemáte čas sledovat trhy, řešit cykly a analyzovat rizika, tak často uděláte to, co většina. Vsadíte na něco, co dává smysl na první pohled. A přesně tam se tvoří ty největší chyby. Investování je mnohem více o tom vyhnout se problematickým aktivům, než o hledání zázračné myšlenky nebo projektu, který nás vynese do nebe. Řešení je postavit systém. Takový, kde nemáte většinu peněz v jedné věci, nejste závislí na jednom scénáři a jeden propad vám nezničí plán. To znamená rozložit riziko. Ne proto, že chcete být opatrní, ale proto, že chcete být dlouhodobě efektivní. A zde přichází další chyba. V praxi velmi často vídám investiční portfolia, o kterých si investor myslí, že mají rozložené riziko. Opak je však pravdou. V portfoliu bývají obsaženy tituly, které spolu korelují. V situacích, kdy nastane na trzích problém, tak často klesají všechny tituly, které měly být diverzifikované. Investor toto riziko bohužel nevidí. V dobrých časech to platí obráceně a v portfoliu mu roste vše, co má nakoupeno, a to až do doby, než přijde problém. Nepodceňte dlouhodobá rizika. Statisticky to dělá většina lidí. Pokud chcete mít ve svém majetku systém a klid, nezapomeňte dát odběr tomuto kanálu a pokud hledáte partnera, který vám za rok ušetří stovky tisíc korun a zajistí vašemu majetku konzistentní růst, tak pod videem máte odkaz na nezávaznou konzultaci. Budu se na vás těšit u dalšího videa a nezapomeňte, bohatství je strategie, ne sázka.